Tak jo, Flonitions, máme tady konečně dlouho čekánou demo verzi hry Resident Evil 3. Jinak se přiznám, že se mi stal takový fail, protože před 15 minutami jsem natáčel tady Residenta, akorát že mi ta hra spadla kvůli tomu, že to moje CPUčko nějak nedávalo, takže jsem musel stáhnout grafiku a taky nastavit, aby výkon šel z procesoru. Jo, že asi tak. Já to zkusím nechat na těch 60, 70, uvidíme, co to udělá. Já počkat, tady vidím 50. Tak no, já to radši někam na těch 60, jo. Tak, zpět. Dám storíčko. Jo, to proto, to si nesel od toho. Tak dobrý, nedropuje to, což je dobře, furt tam kozí 60, 55, no. Hey, Captain. This fine young lady could use our help. Asi to prostě tu jenom zpátky. Na těch 50. Carlos, you didn't even think to ask fine young lady her name? She is an elite operative of RPD, Special Tactics and Rescue Service. Her name is something Valentine. It's Jill. Nice to meet you, Jill. I am UBCS platoon leader Mikhail Viktor. My team was sent here to rescue civilians. Yeah, ghostly. Great. How's that going for you? The city is completely cut off, isolated. Most of the 100,000 civilians will wind up dead. Correction, undead. My platoon has suffered serious losses. Just keeping them alive is more than I can manage. Well, you can thank your corporate overlords for that. Yes. Well, we are doing all we can. If we can get this subway train moving, we can evacuate some survivors. But we need help. My men cannot do this alone. All right. I'm in. But I am on their side, not yours. Oh, hey. It's cool. We all want the same thing. Thank you, Jill. All right, super cop. Here you go. We can use this to stay in contact. I know what a radio is. Yes. First things first. We need to get you geared up. Head up to street level. You'll find supplies there. All right. Dobrý vědět. Tam budou pěknou bídu. Ale tyhle ty náboje jsem tady neviděl. Jasně. Jo, to je návod, jak si udělat náboje, jasně. To bude úplně stejný jako ve dvojice. Jinak musím říct, že ta grafika je mnohem lepší, jak tak koukám. Akorát, že tady koukám, že mi to furt dropuje, tak... Já teď zkouším nový programek na natáčení her. Bez pomocí střelové karty, takže asi tak. Tak jak jsme na tom... Dobrý, už to nedrupuje, 60-61, to je dobře. Protože když jsem to hrál na první pokus, no, těch prvních 10 minut, co jsem se fakt daleko nedostal, tak se to strašně sekalo. Strašně, ale. Kanibalské vraždy, jasně. Víme, o čem je řeč. Ono, zajímavé je, že se to odehrává před druhým dílem. Jill, it's me again. You topside yet? Working on it. So what's the plan? The old tanks got me clearing the tracks. You mind getting the subway infrastructure back online? And how do I do that? Let's start by restoring power. I'll navigate you to the substation once you hit the main road. Copy that. Let's do this fast. Tak, tady jsou ty zásoby, který Carlos mluvil. Tak, máme tady červený herb. Já bychom mohli smíchat tady s tím. Já vím. Já vím, jak se kombinuje. Je to stejný jako ve dvojce. Tak, jeden gunpowder.
druhý gunpowder a rovnou si můžeme udělat náboje, ne, když už jsme u toho. Tak máme ještě 3 volné sloty, to je dobře. Tak a jsme si to neseká konečně. Jinak tady nás to byl paňák a já mám taky pocit, že asi to bude podobný jako ve dvojce, myslím, až bude plná verze, že když zničíte všechny ty panáčky sběratelské, tak dostanete za odměnu nějakou zbraň třeba. Nějakou nezničitelnou. A mě by zajímalo, jaké tady budou bonusy. Dobře. Ale já půjdu radši pryč. Kdyby se náhodou tady pan domácí zbudil. Aha, náboje, ještě bych je přehlídl. Dobrý. Se mi smíchali s těma, co už mám. What? Že na jednu rachu jsem mu urval nohu? Tak jako jo. Tak to se mi líbí. A pozor, pozor, se to trošku sekalo. Pro kromu to spadlo na 28, jo. Carlos, I've reached the main avenue. Which way do I go? See a big transmission tower? That's the substation. You'll have to circle around through an alley to your right to get there. You mean the alley that's on fire? Maybe. Surely a tall drink of water like yourself can put out a few flames. Fuck you. Gotta put this out. Jo, takže musíme nějak uvazit ten oheň. Tak jo. No, hoši. Já se mám radši zpátečku. Radši. Že to sundalo všechny. Dobrý. To mu šetřilo náboje. Tak jo, hoši. Vy se tady tancujte, já se půjdu podívat dovnitř. Ale ty FPSka mě strašně serou teď. What the hell is that? Všichni nešli do kytek. Bohužel. Tak. Dobrý, tady. Tady je mrtvej doslova. Tak já jsem si myslel. Jsem si fakt myslel. This must be the subway company's offices. Jasně, kancelář. Týpku, co řídí metro. Huh, nothing. Jo.
Dobroš, jdem dál. O, oh, to se musí být, yeah. Asi skádice, OK. Tak, kombinačka, děkuji. Slyším sběratelku. Ale kde? Tady je někde ten panák, ale já ho nevidím. Brokovnice! Dejte mi ji! Co se mi teď udělá? Někde tady je, ale... Já ho nevidím. To je jedno. A tady jsi! Tak. Dobroš, když je to zbytečný, tak... Jen tak prosím. Right. No, koukám, že mám plno. Já jsem pistolník. Tak to jsem zvědav, v kolika to budu renderovat, jako. Mi ta hra spadla někde v tutý části. Tady takhle. No to víš, že jo. Herb. Kombinačka, výborně. Ještě něco? Velký gunpowder. A ten si mám dát kam jako? No už náboje, dobrý. Kolik máme robu? Jo, 54. No. Wow. Dnes si bohužel zít nemůžu. Sakra. Dostanu se. Já to zkusím. Je, pardon. Jsem vás nechtěl vyrušit, to si děláš, prdel. Vyma se asi nikam nedostanu, jak to koupím. Zkusil. Proč mám taky pocit, že nahoře bude vy víte kdo. Hello? Ne. Když tam jsou náboje, ty by se hodili. Jasně, to je... jo. Tak otevři, ne? Goddammit.
Já bych čekal, že to rozerve, ne? Ten týpek, co je zatím. A nikdo nic? Fajn. Tak se posaď. A už je to zpátky na 60. Dobrý. Čepice. Tady by něco nebylo za barem? Ne. Jo. Ale herk mi je teď úplně k hovnu. Seriously? Jdi někam. Jdi fakt někam. Hehehe. Já jsem to čekal. Jo, že tě tam byl, seriously. Yes. Ona na 4 náboje k dobru. Papa. Díky za pokec. Bylo to fajn. Takhle. Vážně, jo? Klesni už. Kde je tady kolega čepičkář? Je tamhle. Pan čepička. Holy! What the hell was it doing to them? Nah. Typo. Toss. Nah. Toss. Typo. Typo. A jak uděláš si prdel? Jdu prdele. Tak teď mám bob jako prs. Co mám jako dělat? A já myslím, že si musím bojovat, vole. Jako řeknu vám, teď jsem měl fakt jako nahnáno. Už jenom v tu chvíli, kdy se tam objevil. Já jsem si ale říkal, kdy se objeví. O ty vole. Jo, díky. Díky moc, tyjo. Na samotný závěr mi tam pošlo tu toho idiota.
No. There's so many. In here! The trailer. My God. Yeah. No, no, no! They've got to get through! Send somebody who's capable of getting me the hell out of here. Někdo to pobyl normálně ve mně hrdku. Kendo, you're all right. Yeah, all right to stretch. Ten byl ve dvojice, tu ten. Stop and do what? I got your back. Go, go! Clock's ticking. You better hurry. Sorry. Look out! Let's do this. A o tom to je právě. Nepůjdu, ale já si to předobědnám. Ano? Děkuji. A o tom to je, jak říkám, tahle ta hra vám musí nahnat strach. Hlavně, když je to first feel. A jako jo, když jsem to teď takhle jako procházel přes ten areál, tak jako obava tam byla, ale jakmile dorazil tu ten, Nemesis, hned to začalo, adrenalin, strach, tuto mám to, jako těším se, až vyjde plná verze, protože jestli tohleto demo je jakože začátek té samotné hry, tak potěž prdel, protože jestli od samotného začátku bude tenhle ten týpek sledovat Jill, tak to ty nervy budou v kýblu. Totál. Ale fakt se těším, jenom škoda, že se nemohl sehnat tu sběratelku. Bohužel. Nedá se ho nic dělat. Kor v této době. Tak lidi, děkuji vám za vaši pozornost. Doufám, že jste se dobře bavili tady u toho mýho křiku a pištění. Jinak dole v popisku klasika, odkazy na sociální sítě, kam denně dám různé novinky a tak. A pokud se vám tohle video líbilo, like, odběr, sdílení, zvonek, pokud ne, tak tam hoďte dislike. To je vše z mojí strany a uvidíme se u dalších videí. Zatím zdar.